Tenhle dům nevznikl na papíře, je to srdcový projekt a je to na něm vidět. Zvenku nenápadný, uvnitř bez kompromisů. Chytrá domácnost, kvalitní materiály a maximální komfort pro váš život. Jako třešnička na dortu. Klid, lesy a vůně přírody. Přitom perfektní dostupnost do Brna. Zajímá vás víc? Přijďte se podívat. Stojí to za to.